slovem. Tady máš to kafe. Vy tam někoho máte? Ne, to je jen můj asistent. No, ale bylo by lepší, abychom mluvili jenom mezi čtyřma očima, pane starosto. Robík je ale můj osobní asistent a může vědět o všem. Ale byla bych raději, abychom jednali jenom my dva. Já tady taky nemám žádného svědka. Má pravdu, Robičku, počkej venku, jo? Dobře. Už je pryč. To byl váš partner? A vy jste ale vtipná. Co pak vypadám jako někdo, kdo preferuje chlapy? Myslela jsem obchodní. Vy jako starosta nemůžete podnikat, že? No tak máte někoho, kdo se vám stará o svěřenský fondy. Takhle to není. Ale to už jsme od bývalé ředitelky dost odskočili, že? Tak já vím, že je ve vaší pravomoci vrátit Roklovou do funkce ředitelky. To je, máte pravdu. Takže ji můžete vrátit. Jistě chápete, že ta akce s Luskouny nebyla její chyba. To jo, ale vy jistě chápete, že když to udělám, tak tím utrpí moje politická kariéra. Vy si, pane starosto, umíte vždycky poradit. Takže vám to lidi nakonec uvěří. Tak to asi ano, ale dá to jaksi práci, víte? Takže bych si zasloužil, řekněme, odměnu, když vám splním přání. No tak povídejte, kolik? 400. A to vám dělám přátelskou cenu. S ohledem na další možnou spolupráci. No tak nemyslel jste 400 tisíc, že ne? A tak pro vás je to přece pakatelné. Podívejte se, tak to by stačilo, pane starosto, ano? Teď budeme hrát moji hru. Chci, abyste Roklovou vrátil. Jinak vám stáhneme ze zoo všechny naše peníze. Takže vydíračka, jo? No tak s tím si na mě nepřijdete. Moji cenu znáte, takže se klidně ozvěte. Rád vám vyhovím.